呀，没什么东西。Podle nás je to herně nejlepší turnaj, který má nejlepší vybavení, takový, proti kterému se nedá namítat vůbec nic. Skutečně mi nezbývá nic jiného, než vám popřát, aby se vám tady v Hostině líbilo, dobře se vám tady hrálo a sešli jsme se tady za rok. To je štěstí. Ty vole, prst! Já to vím a čelím na něj. Jo. Thank you.
našem. Hezky. Projíždím, jsou movitější, já ti nabízím snídaní v trávě, teď právě prostřenou.